V té době hledáme oporu, nějaký záchytný bod, něco, co bychom se mohli opřít. A přitom východisko máme přímo před očima každý den. Pravda, jde o věc nenápadnou, ale již několik staletí skvěle plnící svůj účel. Lžíce. Již odedávna ovlivňovala lidské životy. Pomáhala v těžkých chvílích, spojovala nás dohromady. Nikdo ovšem netušil, jaký potenciál ve skutečnosti skýtá. Teprve po mnoha letech bádání, tříbení myšlenek a experimentování se spojilo to nejlepší, co lidstvo za svých 60 000 let existence dokázalo vytvořit. Zrodila se myšlenka spooningu. Spooning, neboli lžícovaná, je filozofie pomáhající najít zbloudilým ovečkám cestu těžkým životem pozemským. Není to náboženství, nýbrž postoj, názor, myšlenka. Tato myšlenka pojata komplexněji a latentně aplikována na život jako takový dává věcem zcela nový edukativní význam. Nabývá však naprosto nový rozměr při potírání alibistické akomodace na akinezí postiženou společnost. Cílem filozofie je kompletní abjurace abdominátního myšlení, jelikož tento explicitní a invariabilní postoj již adresoval ke kvazilické přirozenosti. Každý druhý člověk se stal perfidním. Mentalita stoupenců spooningu je však naprosto explicitní. Dekrementovat subalternativní postoj. A to pomocí lžíce. Nuže doufám, že jsme nalezli společnou řeč a že každý z vás udělá něco pro to, aby se z našeho světa stalo lepší místo. Takže vážení přátelé, ještě jednou dobrý večer. Já jsem tady proto, abych vám ukázal, jak správně život žít a co je tou pravou životní cestou. Text, který jste slyšeli, napsal významný myslitel Edward Spooner. Napsal ho kolem roku 1904 ve svém díle Holy Bible of Spooning. Já jsem tady jako pracovník a jako vědecký pracovník, který zpracovává údaje z jeho života a jeho dílo. Pak bych chtěl přivítat Jana Mrázka. Ahoj. A já jsem Vít Malota. Můžeme přistoupit, poprosil bych. Edwardovo celé jméno bylo Edward C. Spooner. Bohužel nikdo neví, co to C bylo. Jsou o tom spory Coit, Karl, prostě nevíme to přesně. Zde na této fotografii můžete vidět 30letého Edwarda Spoonera. Jistě vypadá starší, vypadá tak 50letý, ale je to tím, že on, když mu bylo 30, což bylo kolem roku 1890, tak pobýval v USA, kde prodával olivy a myslel si, že jako solidní 50letý obchodník s olivami bude mít větší úspěch než 30letý obchodník s olivami. Pokud byste se podívali na stránky amerického města Bedford, tak tam zjistíte, že Edward C. Spooner byl hrdina, který zachránil v roce 1890 z hořícího domu ženu. Ano, byl to náš Edward Spooner, nicméně nezahynul, jak o tom informuje oficiální stránka z města Bedford, ale pouze fingoval svou smrt, protože cítil, že Amerika už nemá co mu nabídnout a on Americe také, takže se vrátil zpět do své vlasti. Já bych teď začal, neboť náš výzkumný výbor neustále pracuje na sestavení jeho života, tak bych začal takovým článkem, tedy životopisem Edwarda Spoonera. Tak tento článek se jmenuje Život a dílo Edwarda Spoonera. Život a dílo Edwarda Spoonera. Tento článek, tedy Život a dílo Edwarda Spoonera, bude pojednávat o životě a díle Edwarda Spoonera. O jedné z nejvýznamnějších filozofických kapacit doby nepříliš vzdálené. Slunce v duši. Tedy lžíce v duši. Já bych předal teď slovo pracovníkovi pro výzkum života Edwarda Spoonera, tedy hlavně dětství. Honzo, prosím, můžete se mít.
Edward Spooner, který se narodil asi roku 1860 až nevíme kdy, byl velký velšský filozof a pedagog. Stal se zakladatelem nové životní filozofie přelomu 19. a 20. století, zvané Spooning. Celý život věnoval pozornost náboženstvím, která se pokusil uchopit vlastním způsobem a zpracovat ty nejchvályhodnější myšlenky do jedné velké myšlenky ideální. V roce 2011 byl Edward Spooner vyhlášen nejméně citovaným filozofem 20. století. Já jsem se ztratil. Já se omlouvám. Narodil se ve Walesu hrabství Cardiganshire, ležící u západního pobřeží, kolem roku 1860. Přesný datum jeho narození mu rodiče zatajili, aby nemusel slavit narozeniny. Jako jediný syn bezdětného páru. Jeho otec John Spooner byl původem skotský bača, mající ovčí farmu. O dětství jednoho z nejvýznamnějších velšských filozofů toho víme jen tolik, co sám napsal ve svých memoárech. Prosím. Byla tam jen jedna třída. Ne, to je špatný teď. Do školy jsem zprvu nechodil, neb s ovcemi byla spousta práce. Otec se mnou také neměl lehké pořízení, když jsem asi do svých 9 let nepromluvil. Až když maminka odešla na pravdu boží, řekl jsem, kdo bude vařit. To byla má první slova. V roku 1872 opustil domov a odešel do 105 km vzdálené výsky. V překladu kostel svaté Marie v Roklině Bílých Lísek poblíž prudkého víru u kostela svatého Tysila z Červené jeskyně. Odešel jsem, aby zde hledal vzdělání, nebo se stále nesmířil se smrtí matky, která trpěla Todovým syndromem, vyvolávajícím šílenství, bizarní jevy a strašné bolesti, a rozhodla se skoncovat s utrpením a opustit pozemský život v jednom z jezer ležící nedaleko jejich domku. Edward Spooner zde v této výzce studoval jednotřídku, o níž se ale ve svých memoárech zmiňuje jen okrajově. Byla tam jen jedna třída. Tolik Edward Spooner o 2 letech v jednotřídce. Já jsem se Proč tomuto bezesporu důležitému životnímu období, vždyť to byl jeho první kontakt s civilizací, věnuje pouhou jednu větu, se snaží zjistit badatelé již celé roky. Po několika letech intenzivního výzkumu vystaly 2 teorie. První, už si to nepamatoval. Druhá, na základě nalezení knihy Topili mě v latríně, si myslíme, že jej topili v latríně. Následujícím událostem již věnuje více pozornosti. Po 2 nic neznamenajících letech strávených ve vesnické jednotřídce bylo mu umožněno přestoupit na Oxfordskou školu, Christ Church Cathedral School, která vyučuje pouze chlapce v rozmezí 7 až 13 let. Neboť měl Edward stále problémy se čtením, psaním a počítáním, zůstal zde do 15 a pak přestoupil na Magdalen College School, kde se trval až do svých 18 let. Také díky úzkostnému propojení filozofie a náboženství na těchto školách všímal si mladý Edward, jaké nedůvěře